Hezký den, přátelé, vítejte u našeho finančního speciálu, a my se nacházíme opět v olomouckých masných krámech. No a naproti mě sedí Martin Micka. Martine, hezký den. Vám také hezký den. Tak tématem dnešního našeho povídání a rozhovoru bude výhled na rok 2024. Takže já začnu takovou obecnou otázkou, co vlastně na běžné spotřebitele čeká na finančních trzích příští rok? Ten příští rok budou velké změny. Máme tady konsolidační balíček, který byl v letošním roce schválený, a ty změny budou zásadní, týkají se hned několika produktů, takže ten dopad to bude mít docela velký na běžného klienta. A co se týká zaměstnanců, eventuálně OSVČ, živnostníků, jsou tam velké rozdíly, a nebo je to právě ten balíček, který třeba dopadne na všechny stejně? No, se to bude týkat všech kategorií, protože jestli to člověk je v pozici zaměstnance nebo je v pozici podnikatele, tak ty produkty, které jsou na trhu nabízeny, které můžou využívat obě dvě tyhle kategorie nebo skupiny, tak ty změny jsou tam u nich opravdu zásadní a dotkne se to všech. Spousta lidí by totiž mohla mít naopak pocit, že teď se na trzích daří, že produkty jsou zajímavé právě pro koncové spotřebitele, například u spořících účtů je to tak, že teď jsou velice zajímavé úrokové míry, takže vlastně lidé, kteří dříve drželi finance na běžném účtu, si je třeba přesunuli na ten spořící a řekněme teďka tam i v zajímavé zhodnocení. Spořící účty zažili nějaké znovu zrození, kdysi dob úrokových sazeb 0 nebo 0,2 a podobných úplně zanedbatelných sazeb se opravdu dneska dostali do částek 4, 5, 6, 6,5%. Ono je potřeba tyhle ty úrokové sazby brát i trochu s rezervou, protože pokud někdo vykazuje, že úroková sazba je 6%, tak samozřejmě je to hrubého. Po zdanění potom 15% srážkovou daní, ten reálný čistý výnos pro klienta je ve finále 5,1%. A také, co se týče těch spořících účtů, tak ty podmínky získání takového úrokové sazby nejsou často jen tak. Jsou někdy podmíněné tím, že si člověk musí uzavřít nějaký další produkt, třeba nějaké penzijní spoření, nebo musí splnit nějaké podmínky pravidelné platby kartou 3x, 4x, 5x za měsíc, anebo jsou ty spořící účty zase na nějakou dobu blokovány, takže je omezená disponibilita a člověk nemůže nakládat s těmito finančními prostředky. Ono pak navíc, co se týče těch spořících účtů, tak ono to vypadá velmi lákavě. Ale na druhou stranu jsou na trhu produkty, které nabízejí zajímavější zhodnocení řádově a také patří do kategorie těch konzervativních. Řádově ta úroková sazba se tam může pohybovat na 6, 7, možná i 8%. Ono sice ten běžný klient řekne, ale jestli mám na spořícím účtu, kde mám navíc ještě tu garanci zákona, to znamená pojištěné vklady do výše 100 000 euro, respektive tedy do zhruba teď hodnoty necelých 2,5 milionů korun, což je velká výhoda, tak jestli tam mám 5% a nebo 7% někde jinde, tak to už je ve finále jedno. Takhle přemýšlí běžný člověk. Ale málo kdo si dokáže spočítat to, že on ten rozdíl může být zásadní. Když vezmu jenom takovou investici 1 milion korun, tak jestli mám 5% nebo 7%, v horizontu několika let udělá zásadní částku. Při investici 1 milionu korun ten rozdíl po 3 letech udělá sumu 70 000 korun, po 5 už se pohybuje ten rozdíl kolem 130 000 korun. A po 10 letech ten rozdíl v tom zhodnocení, takhle malém, 5 nebo 7, znamená částku kolem 460 tisíc korun. A ono za 10 let mít z milionu o 460 víc nebo míň, to už si myslím, že není zanedbatelná částka a rozhodně investor nad tímhletím by měl přemýšlet. Takže moje doporučení, co se týče zrovna tohoto produktu nebo tohoto spořícího účtu, žádné velké peníze bych na něm určitě nenechával. Ideálně tak částku, která dosahuje pokrytí nějakých měsíčních výdajů v počtu 4, 5, 6 měsíců výdajů té dané domácnosti, a ty větší peníze by měly směřovat určitě na nějaké jiné zajímavější účty. No, ta částka, respektive ty desítky až stovky tisíc korun rozdílu určitě nejsou zanedbatelné, s tím naprosto souhlasím. A v tento moment se nabízí otázka, jaké jsou tedy alternativy kromě tohoto běžného spořáku? Těch produktů je pochopitelně spousta, ale klient, který chce mít peníze na spořícím účtu, chce mít konzervativní strategii. A na tom trhu jsou dneska produkty, které se nacházejí v té sekci konzervativnější produktů. Oni nemusí být samozřejmě a nebudou nikdy tak, jak ten běžný spořící účet, který má třeba tu garanci té jistoty pojištění vkladu. Ale zároveň jsou to produkty, které spadají do konzervativní kategorie a mají zajímavé zhodnocení. A jsou to třeba z velmi oblíbené právě nemovitostní fondy. Jsou v té rizikovosti na té škále investiční na hodnotě 2, což ty běžné účty jsou právě na jedničce. Tyhle ty nemovitostní fondy jsou pořád v té velmi konzervativní strategii a rizikovost 2. A přesto dokážou dneska nabízet velmi zajímavé zhodnocení formou růstu hodnoty podílového listu, kde se dneska většina nemovitostních fondů pohybuje opravdu v číslech 6, 7, 8 a některé i přes 8% ročně. A což je opravdu velmi zajímavá záležitost.
Já bych jenom pro doplnění uvedl, ta škála, jak jste zmiňoval, 1, 2, ta je 5-stupňová nebo 10-stupňová? Ta je 7-stupňová. Spousta lidí samozřejmě využívá také stavební spoření jako takový produkt, řekněme také konzervativnější, odkládají si tam peníze. Jak je to právě se stavebkem? Doporučil byste tento produkt v roce 2024? Stavební spoření je dneska velké téma. To byl historický produkt, který využívali miliony lidí. A já sám vzpomínám, před 25 lety jsme v rámci naší finanční skupiny takovýchto produktů uzavírali a nabízeli klientům v řádech 10 000, možná i 100 000 ročně. Když si to byl top produkt. Spousta klientů ale v rámci té setrvačnosti využívání tohoto produktu z té historie ani nedokázala postřehnout, že ten produkt zásadně změnil podmínky a to, co se v současnosti schválilo v rámci konsolidačního balíčku, což znamená zase snížení státní podpory a mimochodem státní podpora se u toho produktu od založení historicky už snižuje po čtvrté. Z původních kdysi 4 500 se poprvé snižovala na 3 000, poté na 2 000 korun a dneska tedy nově bude ta státní podpora pouze 1 000 korun ročně. Ale pořád si řekneme, OK, 1 000 korun za rok, v rámci horizontu 6 let stavebního spoření je to 6 000 korun, pořád možná dobré peníze. Ve finále, ale největší problém stavebního spoření je jeho úroková sazba. Ta taky kdysi z těch zajímavějších hodnot 3-5% kdysi postupně spadala až na úplně mizivé procento a dneska většina stavebních spoření má úrokovou sazbu 0,25, 0,5%, 0,7 a podobné. Což v tom 6letém horizontu dělá zásadní problém. Já bych teď byl velmi opatrný, protože je jasné, že stavební spořitelny teď budou vymýšlet všechno možné i nemožné, budou dělat různé kotrmelce a budou se snažit zachránit svůj biznis, zachránit to, aby udrželi klienty u své stavební spořitelny. A oni ty výstřelky dneska, které už vnímáme, zažíváme a to znamená, že vidíme ty reklamní spoty, uzavřete si stavební spoření a získáte roční úrok 7%, viděl jsem někde dokonce 7,99%, což na první pohled vypadá velmi lákavě, ale jak říkám, tady bych chtěl, aby byli klienti velmi obezřetní a neskočili na lep, protože když si potom přečtete ty detailní podmínky takovéhle nabídky, tak ta nabídka je velmi klamavá. Já si dokonce dovolím říct, že to je typická klamavá reklama a že to je takový netaktní a nekorektní krok stavebních spořitelen, protože to reálné zhodnocení, které klient ve finále získá během těch 6 let, nedosáhne ani 3%. Oni právě ty sazby 7% nebo 7,99%, tam je důležité to slovíčko, získáte roční úrokovou sazbu 7 nebo 7,99%. A běžný klient si myslí, tak když mi někdo nabídne roční úrokovou sazbu 7%, tak ji mám asi po celou dobu těch 6 let. Ale to je právě ten problém, protože stavební spořitelny tuhle tu úrokovou sazbu nabízejí vždycky za nějakých podmínek. A často je to právě třeba pouze na rok nebo na rok a půl. A ten zbytek té doby potom spadne na nízkou úrokovou sazbu. Takže je to taková možná až blamáž ze strany stavebních spořitelen, která chce vybídnout klienta, aby si řekl výborné stavební spoření 7%, pecka, sice mi stát sníží státní podporu, ale stavební spořitelna mi to dožene na tom zhodnocení, ale ta realita je opravdu úplně jiná. Ta úroková sazba během těch 6 let bude sotva 3% a v tomto směru si dovolím říct, a možná se to nebude někomu líbit, ale to klasické spoření, tak jak ho jsme ho znali doposud, to prostě končí a je pro mě jako mrtvý produkt. Z mého pohledu samozřejmě u toho stavebního spoření je také problém v tom, že člověk přijde o ty příspěvky státní v momentě, kdyby chtěl peníze vybrat dříve. A také minimálně já tady žiju v tom, že co se týká užití těchto prostředků, tak slouží pouze k uspokojení bytové potřeby, případně nějakých rekonstrukcí nebo třeba do financování hypotéky. Tohle platí pouze v rámci té 6leté vázací doby, to znamená, že pokud člověk chce čerpat úvěr, musí ho opravdu čerpat v souvislosti s bydlením. Po ukončení toho 6letého období potom ty podmínky znamenají, že klient může klidně vybrat veškeré finanční prostředky a použít na cokoliv. A to je vlastně zásadní problém stavebního spoření, protože to, že s tím dnes vláda dělá nějaké změny, že vlastně snižuje tu státní podporu, také souvisí s tím, že stavební spoření už v drtivé většině právě neplní ty potřeby bydlení, tak jak ten produkt byl kdysi postaven a jak byl zamýšlen. Ono, když si dneska vezmete, že stavební spoření je na 6letý cyklus a většina lidí v něm v té plné sazbě dokáže vytvořit sumu po těch 6 letech 130, možná 140 tisíc korun, tak tím se samozřejmě v dnešní době žádné bydlení nevyřeší. Před těmi 20-30 lety ano, to se dal pořídit možná nějaký byt, k tomu se ještě vyčerpal nějaký úvěr, dostávali se lidé na hodnoty 300, 400, 500 tisíc i milionová částka z úvěru, která mohla to bydlení zajistit. Dneska už opravdu ne a problémem stavebního spoření je právě to, že většina klientů už ho
uvozovkách využívá ne pro potřeby bydlení, ale využívala ho zejména a využívá, protože si v něm zajímavým způsobem zhodnocuje finanční prostředky. Ale to už také dneska neplatí díky těm změnám, takže to zajímavé je také v uvozovkách a ta realita už je opravdu mnohem nižší. No, velkým tématem posledních měsíců je také odchod do důchodu a vůbec to, jakým způsobem člověk bude fungovat na konci své profesní kariéry, tak někteří lidé si také uzavírají penzijní připojištění. Jsou nějaké novinky třeba v rámci tohoto produktu směrem právě k příštímu roku? Tento produkt také zaznamenává určité novinky a týká se to změny státního příspěvku, konkrétně i změny úložky. Původně byl státní příspěvek, nebo v tuto chvíli od 300 Kč měsíčně, ta změna bude od toho příštího roku od 500 Kč měsíčně. A mimochodem zase ta změna v těch státních příspěvcích už je také po několikáté. A to je zase taky další problém právě toho penzijního připojištění, že člověk si de facto má uzavírat nějaký dlouhodobý produkt, který by mu měl řešit otázku své budoucnosti, svého důchodu. A ta situace je ale taková, že do toho důchodu mají někteří lidé ještě 20, 30, možná 40 let a ten produkt určitě budou potřebovat, nebo nějaký produkt, který bude zajišťovat tu adekvátní sumu pro ten komfort v důchodovém věku. Jenomže problém je takový, že když si dneska mám uzavřít nějaký produkt na horizont 20, 30, 40 let a vlastně nevím, jaké ty podmínky v průběhu budou, protože je víc než jasné, že když už je vláda několikrát za poslední období změnila, tak se budou měnit i do budoucna, tak je potom velmi těžké si spočítat, co to vlastně pro mě znamená, kolik vůbec dokážu vytvořit v té rezervě, kolik si můžu naspořit do důchodu a jaký ten důchod z toho potom budu mít. Určitě jasná ale jedna věc. Problematika důchodu je v našem státě asi ekonomický problém číslo jedna a ty současné deficity, které ukazují čísla 40, 50, někdy 70 miliard ročně deficit na vyplácení důchodu, to jsou opravdu alarmující čísla. A ten budoucí stav, který znamená náležitost nebo tu souvislost s demografickým obratem, respektive se stárnutím obyvatel, tak ten v tom horizontu dalších 20-30 let začíná ukazovat deficit řádově ve stovkách miliard korun a to je opravdu jako velký strašák, velký bubák naší ekonomiky a musí se to nějakým způsobem řešit. Já vím, že většina lidí tohleto nechce slyšet. Všichni by chtěli slyšet, ano, ty si to zasloužíš, 30-40 let pracuješ poctivě, odvádíš daně, platíš odvody, zasloužíš si solidní důchod. Jenomže doba rozhazování už skončila, mění se demografický obrat, mění se to seskupení těch obyvatel, těch mladších je méně, starších je více a ve finále je víc než jasné, že stát na ty důchody prostě mít nebude. Takže čím dříve si lidé připustí tu myšlenku, že stát se o mě nepostará, že se o sebe budu muset postarat sám, tím to pro člověka bude jednodušší. A opravdu je naprosto nezbytné, aby každý člověk začal intenzivně a efektivně řešit své investice na své stáří do svého důchodu, protože bez této samostatně vytvořené částky ten důchod prostě bude velmi, velmi špatný. A je potřeba si tohleto uvědomit a chtěl bych, aby to opravdu lidé začali brát smrtelně vážně, protože ten důchod, ten klasický státní důchod, ten opravdu nebude schopen pokrýt klasické běžné životní výdaje člověka. No, neposlouchá se to úplně příjemně, ta prognoza není úplně pozitivní, na druhou stranu je pravdu, že je to asi realita budoucích let a je otázka, jestli teda lidé, mladí lidé se mají bát vlastně to stáří a jakým způsobem budou potom žít v důchodu. Pokud budou chtít spoléhat na stát, musí se bát. Pokud začnou spoléhat sami na sebe, tak by si měli během té dlouhé doby, fakt 30-40 let, vytvořit dostatečnou částku na to, aby to stáří opravdu bylo na důstojné úrovni. Ale jak jsem řekl, já bych také rád slyšel to, že mi někdo řekne, hele, budeš mít nádherný důchod, budeme ho zvedat, budeme ho valorizovat, budeš úplně v pohodě. Tak ta pohádka by byla krásná. Já mám pohádky rád, ale na zázraky úplně nevěřím, takže vždycky říkám lidem, je lepší o té nepříjemné skutečnosti vědět a připravit se na ní, než žít nějaké naivní domněnce a pak být nepříjemně překvapen nebo zaskočen. A pokud bych otevřel téma takzvaného DIPu, čili doplňkového investičního produktu, tak mohl byste nám popsat vlastně jeho charakteristiku, protože si myslím, že spousta lidí vůbec netuší, o čem je řeč. Tohle to by měla být novinka. Novinka, která vychází z nějaké evropské legislativy, nový typ produktu, který umožňuje lidem vytvářet právě rezervy na důchodový věk do toho stáří. A já sám jsem zvědav, co se kolem toho vyvine, protože měla by to být zajímavá alternativa produktu. Očekáváme, kteří obchodní partneři, které finanční instituce přijdou s jakou nabídkou těchto produktů, ale určitě by to mohl být zajímavý produkt, který by možná mohlo výrazně konkurovat právě penzijnímu připojištění nebo tomu doplňkovému penzijnímu spoření v té novější podobě, co se týče právě vytváření rezerv do budoucna.
On je to produkt, který by měl umožňovat úložku až do výše 48 000 korun pro toho daného poplatníka, kterou si navíc ještě bude moci odečítat ze základu daně. A plus k tomu by ještě navíc mohl přihazovat i zaměstnavatel další příspěvek ze svého odpočtu až do výše 50 000 korun. Takže na tomhletom účtu by se opravdu mohly generovat velmi zajímavé hodnoty finanční, které by do budoucna mohly vytvořit zajímavou částku a adekvátní sumu pro potřeby toho důchodového věku. Chtěl bych ale také zmínit to, tím, že to je novinka, tak pochopitelně vznikne spousta nových produktů. A tady bych vybídl také k určité obezřetnosti, protože bude určitě spousta finančních institucí a řeknu asi na rovinu i finančních poradců, kteří budou mít zájem v této novince prodávat produkty, které budou mít velmi vysoké, neřkoli předražené poplatky vstupní nebo za uzavření těchto produktů, které potom můžou znevýhodnit nebo výrazně zasáhnout do toho vývoje kapitálové hodnoty toho produktu. Takže tady bych být klientem byl velmi opatrný a dobře bych si projel, co to je za nový typ produktu, jaká je poplatková politika, jaké jsou náklady za uzavření, aby to opravdu nebyl úplně předražený produkt. Ano, ta obezřetnost na prvním místě je určitě v pořádku a na místě. Vy jste mimochodem zmiňoval také daňovou úlevu. Jak je to vůbec obecně s těmito produkty, o kterých se bavíme? Může vlastně člověk tam mít nějakou úlevu například ze své mzdy nebo prostě z části svých příjmů, které potom vynakládá stát? Určitě, ten zákon stále směřuje k tomu a to je jedna z těch věcí, kterou stát jako zajímavým způsobem podporuje, že se snaží přimět a motivovat člověka nebo toho uživatele produktu k tomu, aby si dával vůbec nějakou úložku a když tedy ještě nějakou, tak co nejvyšší, pokud možno, a aby si mohl odečítat ze základu daně. Je to v podstatě pro stát takové menší zlo. Teď sice se ušetří něco na daních, že ten člověk neodvede daně, ale ve finále si díky té větší úložce vytvoří velké peníze, velkou rezervu do toho budoucna právě pro ten důchodový věk. A těch produktů je hned několik, kde se to dá uplatňovat, takže ten výběr je pro klienta určitě zajímavý. Dá se říct tedy, že je to doporučení třeba pro nějakou osobní daňovou optimalizaci? Určitě ano, s tímto se určitě dá zajímavě pracovat a ušetří to zajímavé finanční prostředky lidem na daní. A co se týká vůbec toho systému důchodu, o kterém jsme se tady lehce bavili, tak tam předpokládám v rámci novely teďka, která prošla vládou, tak se čeká také spoustu změn. Můžete nám třeba přiblížit, o co konkrétně se jedná? Změny se chystají samozřejmě, ale jsou to pořád takové kosmetické změny. Bohužel to, že Česká republika propásla nebo zaspala to spuštění opravdu oficiální velké důchodové reformy, to je asi všem jasné. Ten problém byl hlavně v tom, že ty předešlé vlády, které tady byly, prostě neměly odvahu říct lidem tu pravdu. Tu pravdu, kterou jsme tady zmiňovali, že prostě stát na ty důchody mít nebude. Takže se to stále nějak zametalo pod stůl, stále se to nějak jako řešilo, aby to nebylo moc vidět, protože je to nepopulární krok, pokud se to řekne na rovinu, občané budou nespokojeni, nebudou volit zase tu konkrétní politickou stranu nebo vládu a to samozřejmě ty politikové nechtějí. Takže tím pádem tohleto jsme zaspali a všechny ty věci, které se dějí v rámci důchodové reformy, jsou spíše kosmetické a oni de facto nic moc opravdu neřeší. Takže to, co stále zůstává, to poslední, které tady je, že si bude opravdu muset každý občan České republiky vytvořit své vlastní rezervy a počítat s tím, že ten důchod od toho státu bude opravdu velmi malý. Ty nejhorší prognózy dokonce zmiňují to, že by do budoucna mohl být důchod nějaká taková fixní částka, která bude stejná úplně pro všechny a která by v dnešních penězích znamenala třeba hodnotu kolem 5 000–6 000 korun. A jasné, že v dnešní době se za 5–6 000 korun rozhodně nedá přežít. A v tom budoucnu to bude vyšší suma, ale poměrně k té hodnotě peněz by to mělo znamenat nějakou tuhletu částku. Takže opravdu bude velmi nezbytné, aby lidé nad tím dlouhodobě prostě pracovali, aby vytvářeli rezervy, aby investovali do dlouhodobých zajímavých produktů, samozřejmě těch konzervativních, kde mají jistotu, že nepřijdou o finanční prostředky a vytvořili fakt jako velký balík peněz, který si potom budou muset řadu let rozpouštět. Ono také, i to, že se prodlužuje délka dožití člověka a neustále se prodlužuje, znamená, že ten důchod prostě bude delší, delší a delší. A i to vlastně háže do státního rozpočtu ty vidle pro stát, kdy si stát napočítá dobře, tak budeme mu vyplácet nějaký takovýhle důchod tomuto občanovi a on bude žít zhruba tolik a tolik let. Jenomže jak se prodlužuje ta délka dožití člověka, tak vlastně stát musí vyplácet mnohem déle ten důchod a více peněz. Takže my všichni chceme a každý určitě chce žít do 90, 100, 120, možná 150 let, ale to je samozřejmě pro stát a vůbec pro finanční rozpočet totální katastrofa v důchodu. No, posláním naší série je také vzdělávání, eventuálně předávání různých typů, tak se ptám na nějaký váš soukromý pro příští rok, jestli máte tip, ať už nějaký investiční nebo třeba nějakého produktu, který byste doporučil, eventuálně vy sám si uzavřel.
Já, jak jsem zmiňoval, tady dneska jsou velmi populární a oblíbené produkty nemovitostních fondů. Je to za mě produkt, který pořád je velmi konzervativní, ale nabízí lidem úžasnou alternativu zhodnocování finančních prostředků přes nemovitosti a přes velké, lukrativní prostě nájemní nemovitosti, kde ten člověk formou podílového listu se stává v uvozovkách takovým spoluvlastníkem malinkým té části nemovitosti. Je to navíc produkt, který spadá pod legislativu České národní banky, takže má určitou regulaci, má nějaké pravidla, parametry, mantinely, co ta společnost s tím produktem může, nemůže, což je pro klienta vždycky dobře. A je to produkt, který dneska opravdu nabízí zajímavou hodnotu růstu podílového listu v tom rozmezí 6, 7, 8, možná někde i víc procent. A zejména ten produkt má úžasnou výhodu, že je naprosto disponibilní. Že pokud do něj klient zainvestuje, tak nemusí mít peníze zablokované na 3, na 5, na 6 nebo na 10 let, ale může do nich kdykoliv zasáhnout, může si odčerpat malou část, polovinu, celou částku a kdykoliv. Což je určitě úžasná věc pro klienta a navíc jsou ty peníze stále investované v nemovitostech. A druhým artiklem, který určitě má velký potenciál a perspektivu, je fyzické investiční zlato. O tom se stále mluví jako o produktu, který bude zažívat ještě víc zlaté časy. A ty prognózy, které říkají, že sice dneska zlato se jeví, že je na vrcholu, že je někde na top high hodnotě, že má nejvyšší prostě hodnotu historickou, to sice možná ano, ale vzhledem k tomu, jak turbulentní jsou vůbec finanční trhy a co se očekává, tak se spíš předpokládá, že zlato ještě dramaticky vystřelí nahoru. A dokonce někteří renomovaní ekonomové a investoři prostě predikují to a říkají, že kolem roku 2030 by dokonce mohla být hodnota ze současných 2000 dolarů zhruba za trojskou unci, by mohla vystřelit na 5, 7, dokonce i 10 000 dolarů. Samozřejmě, jestli to takhle dopadne nebo ne, to je otázka, to člověk nikdy ve finále neví, ale ta perspektiva tam určitě je a za mě investice do fyzického zlata rozhodně má význam a měla by být v portfoliu každého investora. Říkám Martin Micka. Martine, děkuji za rozhovor. Není zač, pěkný den přeji.